Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni z našeho programu víte, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je europoslanec pan doktor Ivan David. Pane doktore, vítejte a jsem rád, že se tady opět vidíme ve studiu. Dobrý večer. První otázka, co nového v Evropském parlamentu, co bychom měli vědět a co tady se našeho mainstreamu nedozvíme. Proč se ptám? Já jsem se dočetl po hříchu na našem mainstreamu, že Evropská komise rozhodla o tom, že do, myslím, že roku 2025 nebo tak nějak, přijde zákaz krbových kamen, krbů, zkrátka lokálních topenišť na dřevo, protože to dělá velikou uhlíkovou stopu. Vzhledem k tomu, že tady bude málo plynu, elektrika je šíleně drahá, pane doktore, zabývá se Evropská komise vůbec tím, čím ty lidi zatopějí? Si myslím, že vzhledem k tomu, že na prvním místě je ideologie a na posledním místě je nějaká špetka zdravého rozumu, v případě Evropské komise, Evropského parlamentu ho tam mnoho není, tak a vzhledem k tomu, že o věcech rozhodují úředníci, kteří čekají na instrukce a ty instrukce pocházejí právě z té ideologie, tak nelze očekávat, že nějakou zpětnou vazbou přehodnotí svoje původní návrhy. A je úplně jedno, že jsou naprosto nerealistické. Kdybych to tedy neviděl na vlastní oči, tak bych tomu nevěřil, ale bohužel to tak je. Takže jak si můj asistent Martin Kunštek hned na začátku, když jsem se tomu podivoval, protože on zná Evropskou unii dlouhou dobu, tak mi řekl, tenhle ten projekt, myslel Green Deal, ten zkrachuje jako všechny projekty předtím. Ale on nekrachuje. Právě. On nekrachuje v tom smyslu, že by od něj ustoupili a jak si dospěli k závěru, že je chybný. Naopak, oni v těch problémech, které vznikly a v tom, že se podařilo vyvolat válku, vidí velkou příležitost k realizaci Green Deal. Naopak, jsou rádi, že tady krachují podniky, protože samozřejmě se spotřebuje méně energie, když ty podniky neexistují. Že? Takže ten krach nastane prostě tím, že společnost přestane fungovat, že lidé se dostanou do krizové situace a to bude ten krach. Nikoliv, že by snad změnili své cíle nebo je změkčili nebo je přehodnotili, to opravdu nehrozí. Já jsem ale už se zase dočetl na jedné straně a teďka nevím, která země to je, abych se přiznal, že některá země, mám dobře Francie, už přestala dávat benefity za elektroauta a dokonce zakázala kvůli energetické krizi dobíjet to v určitou dobu. Myslíte si, že ten nesmysl Evropské komise, Evropské unie, že od roku 2035 se nebudou smět vůbec vyrábět auto se spalovacím motorem, že to má v této souvislosti s tou energetickou krizí vůbec nějakou naději na úspěch, nebo se to v tichosti odpíská? No tak budou-li pokračovat stejným tempem a stejným směrem, tak nebude ani do těch spalovacích motorů jak si co nalévat. No, jo? Takže, takže jako je otázka, kam ta společnost dospěje, pokud lidé zůstanou stejně pasivní, jako jsou dosud. Mm-hmm. Oni pořád čekají, až přijde to dobro, které měli slíbené, a které měli slíbené v roce 48 a které měli slíbené v roce 89 a nějak jsou čím dál překvapenější, že to dobro pořád nepřichází, asi proto, že nepochopili, že byli opět podvedeni. A spousta lidí se o ty věci nezajímá, domnívají se, že je nemohou ovlivnit a to mají pravdu, ale pokud nebudou ani informováni, tak ani včas nerozpoznají, že je nejvyšší čas se prostě trošku zorientovat a volit jiné subjekty než doposud. Pane doktore, ale já bych chtěl připomenout, že k určitým změnám právě pod tlakem těch událostí zvolna dochází. Jo. Jak jste právě tady zmiňoval o tom, že je omezováno dobíjení automobilů,
Slyšel jsem takové věci, že ve Švýcarsku vyhlásili, že teplota v ledničce nesmí být nižší než 6 stupňů a podobné věci. Otázka je, kdo to bude kontrolovat, jakým způsobem. A teď se přestalo hovořit o tom, že každý emigrant je dobrý, a začalo se hovořit o tom, o čem hovořili dříve ty nepřátelské síly, k nímž my patříme. A sice, že spousta těch imigrantů je takzvaných ekonomických, aha, což neznamená, že by snad chtěli pracovat, ale chtějí mít prostě podíl na prospěchu společnosti, do které přicházejí, aniž by se jakkoliv přizpůsobili. Takže dnes jsem například slyšel, že na jednání v Albánii bylo domluveno, že Srbsko společně se Severní Makedonií budou dbát na to, aby nepřicházeli jaksi imigranti, jak oni to říkají, ilegální. Zatímco ještě před rokem jsme slyšeli v Evropském parlamentu, že každý imigrant je vlastně pozitivní a hovořilo se o tom, že se jedná o příchod talentů. A že je potřeba podpora příchod talentů, což na první pohled by si někdo mohl představovat tak, že jako talent je někdo, kdo něco ovládá, kdo má nějaké schopnosti, nějaké vzdělání, je něčím vyučen, něco dovede. Nikoliv, talent je každý, i negramotný imigrant, který by mohl, kdyby chtěl umývat nádobí v restauraci, tak je talent. Jo, to vyplývalo z toho dokumentu. A teď se nějak o talentech přestalo hovořit a začalo se hovořit že existují i ilegální imigranti. Takže pod tlakem nepříznivého vývoje dojde přeci jenom velmi pomalu k nějakým změnám, ale já si myslím, že by společnost měla rozpoznat, že prostě Evropská unie není naší záchranou, ale je pro nás tedy hrozbou, protože nám přináší nařízení, a které musíme rovnou tedy uplatňovat, a směrnice, které musíme povinně implementovat. Bylo řečeno, že by mělo být více nařízení a méně směrnic, protože tím, že je mají implementovat parlamenty členských států, se to jenom zdržuje. Takže by měly být nařízení automatické. Nařízení rovnou, že jo, co se teda bavit s nějakým národním parlamentem. Pane doktore, vy jste v zemědělském výboru a v současné době, už v minulosti, už to trvá tak 2 měsíce, protesty holandských nebo nizozemských farmářů, a já jsem se nedávno dočetl, když jsem se připravoval na rozhovor s vámi, že ať jsou tam velké protesty těch nizozemských farmářů, takže se už dneska rozhodlo 3800 farem, že bude končit 31.12. Zkrátka oni ne, že by jim nařídili, vy skončíte, ale nedostanou vůbec žádné dotace z Evropské unie, což se v podstatě rovná likvidaci. No nejenom to, nejenom, že nedostanou dotace, oni mají být povinně vykoupeni, to znamená, že dostali nabídku, za kolik teda se vzdají dal pokračování ve své činnosti, a pokud tu nabídku akceptují, a bylo řečeno, že druhá nabídka už nebude, tak prostě budou násilím vykoupeni za cenu, která bude potom stanovena. A my každý rok organizujeme konferenci, která se jmenuje Budoucnost evropského zemědělství. Před 4 lety, když jsme s tím začínali, tak on to dělá můj asistent po té organizační stránce, já bych to jako nezvládám dělat. Tak když jsme před 4 lety začínali, tak mi ten název se zdál velmi dobrý, ale dnes vidím, že je nesmyslný, protože evropské zemědělství žádnou budoucnost mít nebude. Jo? Čili mluvíme o něčem, co nenastane. A mimo jiné, jedna z řečnic, abych tak řekl, byla holandská odbornice, která tam hovořila právě o tomto projektu
likvidace farem, kde důvodem pro tu likvidaci má být nadměrné znečištění dusíkatými látkami ve spodních vodách. Ono je totiž potřeba si uvědomit, že Nizozemí má 11x více dobytka než Česká republika, že má taky několikanásobně více prasat, než jakou má vlastní spotřebu. Prostě Nizozemí má nejintenzivnější živočišnou výrobu na světě, na počet obyvatel a zejména na plochu země, protože víme, že tam je přes 300 obyvatel na čtvereční kilometr, takže jako vysoká hustota, přitom každý, kdo byl v Nizozemí, tak ví, že jsou tam rozsáhlé oblasti celkem jaksi nevyužitelné. Polovina plochy tvoří zemědělská půda, kde se hospodaří mimořádně intenzivně a nebylo by to možné bez obrovského dovozu krmiv, zejména z Jižní Ameriky, což samozřejmě působí další kontroverze, protože se jedná například o soju, která je geneticky modifikovaná a že ten dovoz je velmi vzdálený z Jižní Ameriky a že a zejména z Jižní Ameriky a že kvůli pěstování té soji jsou tam likvidovány pralesy, takže jako celá ta věc jako je problematická, ale ten způsob, který Nizozemí zvolilo, je problematické. Jo. U nás je to komentováno tak, že Evropa přestane být soběstačná v potravinách, což tedy v tomto případě určitě nehrozí. Naopak to Nizozemí bere soběstačnost jiným zemím, protože tam za dumpingové ceny dováží vlastní produkty a je paradoxní, že v Bulharsku koupíte nizozemská rajská jablíčka, jakkoliv tedy Bulharsko kdysi bylo, řekl bych, zelenářskou velmocí, tak se podařilo tam do značné míry zlikvidovat zelenářství a zemědělskou výrobu. A pokud tam existuje, tak ji provozují zahraniční firmy. Jo. Čili jsou země, které jsou na tom pokud možno ještě hůř než Česká republika. Ale těm zástupcům těchto zemí v Evropském parlamentu se tento stav líbí. Oni jsou zastánci jaksi vládnutí Evropské unie, takže měl jsem možnost teď hovořit s jedním poslancem, který byl vysloveně nadšen a obával se, že by snad nová bulharská vláda mohla podlehnout tendenci, že by si Bulharsko řešilo své věci samo. Jo, což vidí jako hrozbu tento Bulhar. Jo, takže musíme vidět i tyto skutečnosti. Obávám se, že tedy to, čeho se dočkáme, nebude nic, nad čím bychom mohli jásat. Druhá věc, pane doktore, která by mě zajímala, a to takže velmi. Díky tomu, že se tady v podstatě my jsme se přihlásili k té lipské burze, nebude nám docházet ten laciný ruský plyn a já nevím všechno, tak, ale nejenom k nám, ale do Evropy, tak mnoho odborníků, mezi nimi třeba i Vladimír Štěpán, tak varoval před tím, že Evropa páchá de facto ekonomickou krizi ve prospěch Spojených států, které potom samozřejmě chramství všema deseti. Jak se tento problém likvidace ekonomiky Evropské unie následkem energetické krize a nedostupnosti energetické kvůli cenám, jak se řešil v Evropské unii, pokud se vůbec řešil v tom Evropském parlamentu? No ten se neřešil, tam zase samozřejmě se vycházelo z ideologie, takže z iniciativy poslanců si poslanci odhlasovali již v loni na podzim
že je třeba zakázat dovoz ruských energetických zdrojů, aby se podařilo tedy zlikvidovat konečně Putina a nastala v Rusku ta správná demokracie, která by teda vedla k rozsekání Ruska na malé kousky a které by samozřejmě ovládly nadnárodní koncerny a podařilo by se postupně tedy vylikvidovat tamní obyvatelstvo, což není žádná nová myšlenka, ta myšlenka je tady přes 400 let. Takže oni tím byli přímo nadšeni, to bylo asi 480 poslanců ze 705, kteří doslova skákali radostí a tleskali, že se jim podařilo, že se vzájemně podpořili a schválili si, že se tedy jako nebudou dovážet energetické zdroje ruské, levné, a že tedy se budou dovážet zdroje, to oni si neodhlasovali, ale to z toho jasně vyplývá, drahé zdroje ze Spojených států. Jo. Tak inteligentní lidé si z toho dělají legraci, že tedy odmítáme levné zdroje od teroristy Putina, ale dovážíme energetické zdroje, nebo chceme dovážet ze Spojených států, které se podílely na akcích státního terorismu v mnoha zemích světa, takže s obrovskými tedy ztrátami civilního obyvatelstva, kterému se tedy říká vedlejší škody. Že? Jako, když se jednalo ve vládě o bombardování Jugoslávie, byl jsem členem vlády, tak se hovořilo o vedlejších škodách. Takže těch asi 2800 zavražděných civilů v Jugoslávii, která tehdy byla tvořena Srbskem a Černou Horou, tak to prostě byly vedlejší škody. Ano. Je to hrozný, ale teďka mi řekněte, co je dítě to směšné. Tady i u nás jsem se dočetl na mainstreamu, že Rusko zvýšilo, tam v tom Vladivostoku má před ty kapalňovací stanice, a zvýšilo asi o 27% export skapalněného svého vlastního plynu, přičemž co se nejvíce prodává do Spojených států, jichž se paradoxně sankce, které uvalili na Ruskou federaci, netýkají Spojených států, takže oni s tím můžou klidně fungovat, nakoupí ten skapalněný plyn od Rusů, převezou to přes z toho Vladivostoku do Rotterdamu a tam to s 50-násobným ziskem prodávají. Můžeme, pane doktore, mluvit o lidech, kteří toto prosazují, můžeme vůbec o těchto lidech říci, že jsou to lidé zdravě myslící, anebo jsou to typický představitelé tupé ideologie? To není pravda, snad to mi se to zdá snad. No tak, kdybych to nevěděl, tak bych tomu nevěřil, ale bohužel to tak je, a teda, jestli to řekl 50-násobným jaksi ziskem, to asi ne, ale jako mnohonásobným určitě, ale... Hovoří se o 35%. Nevím, co těch 35% představuje. To je jako navýšení zisku, nebo ceny. Navýšení ceny o 35%. To je možné, ale vím, že Ruská federace nakoupila do poslední doby teď 108 tankerů, různě tedy velkých, od 700 tisíc barelů do 2 milionů, a jak si hodlá dále tedy profitovat z toho obchodu, a bez prostě toho Ruska to nejde, a ostatně ten OPEC plus, ta skupina zemí, kteří mají největší tedy vliv na to, jak vypadají ceny a jak vypadá těžba, tak prostě drží spolu, a Saudská Arábie jako jeden z největších vývozců, já bych řekl, jedna ruka s Ruskem, což asi před rokem nikdo nepředpokládal, že to bude takhle daleko.
Jaksi ono mnoho zemí po země koule má té americké nadvlády už jaksi plné zuby. Saudi nevýjímaje. Saudi nevýjímaje a největší nenávist vůči Spojeným státům je právě na Blízkém východě. No, takže nejenom v Iránu, ale v řadě dalších zemí, kde tedy působila americká armáda tedy s drastickými následky. Takže přinášení demokracie a Spojené státy, ano. Takže jestliže se dnes hovoří o krizi, tak si každý představí takovou tu krizi, co byla v roce 2008-2009 a že krize přijde a zase odejde, ale toto je prosím krize, která dle mého soudu je předzvěstí naprostého přelomu ve vývoji světa, kdy svět se rozdělí nikoliv nějakou nepodstatnou železnou oponou, kde pořád ještě existovala jakási kooperace, ale rozdělí se tedy na dva bloky, na ten západ, který si dělá iluze o tom, že stále vládne světu, a na zbytek světa, který získává převahu. Takže v té souvislosti nespomenu si na jméno onoho historika, který v 19. století řekl, že těžiště světové politiky a vlivu se přesune od Atlantiku k Pacifiku. Jak říkal Berek, všichni blbí se mu tenkrát smáli, ale ono k tomu prostě dochází a je potřeba si uvědomit, že vlastně Čína až na nějakých 100 let 100-150 let, kdy tedy byla upozaděna, tak byla největší hospodářskou silou světa. A teprve, když se jí podařilo potlačit a do značné míry zničit, chci okupovat a rozdělit a kořistit z ní, tak ta její nadvláda přestala. Čína ovšem se jako opět chápe, jak si moci nad světem. A já to neříkám, protože bych z toho měl nějakou zvláštní radost, ale konstatuju to jako prostý fakt, ano, se kterým je třeba počítat a nikoliv se tvářit, že tomu tak není a že prostě mávnutím ruky to překonáme. Ono to bude to století ponížení, jak to všichni nazývají. A já tady čtu knížku, skvělou knížku Oskara Krejčího, Politika Číny, kde se o tom hovoří. Ale chci se zeptat ještě na jinou věc, pane doktore. Kromě Itálie, kde si opravdu zvolili jiný směr ve přesměřování země, zvolili si, vyhrála to Giorgia Meloni. Otázka je, jak to bude postupovat. Tak ve všech ostatních zemích, kde byly volby, včetně České a Slovenské republiky, tak se vůbec nic nezměnilo. A ti lidé, i když věděli, že pustí k vládě lidi nebo strany, které nás povedou do té strašlivé krize a nebudou bránit české lidi, tak stejně je zvolili. Bylo to tehdy v Bulharsku, tam se to otočilo, tam se lidi zbouřili, byly předčasné volby, vyhrály to pronárodní strany, ale v Polsku, na Slovensku, v České republice, poslední volby, které byly v těch zemích, vůbec nic nezměnili. Jak si to, vy jste psychiatr, to znamená, že no, máte tak náhled do lidské duše, jak si to, pane doktore, vysvětlujete, že ty lidi volejí, teďka to bylo naposledy letos na podzim v komunálních a senátních volbách, kromě dvou senátorek, Zvěrtek Hamplové a paní Kovářové, které se stavějí kriticky, tak si zvolilo stejné lidi. Jak si to vysvětlujete? Já to neumím pochopit. Buď ti lidé se mají dobře? Já si to vysvětluju tak, že se nemají dost špatně, aby začali uvažovat o tom, že změna je nutná. A spousta lidí k volbám prostě nechodí. Ano. Někteří ze zásady, někteří proto, že jak si mají pocit, že tomu nerozumějí, nestarají se o to, nevidí mezi politickými stranami rozdíl,
tvrdí takové nesmysly, že všichni politici jsou stejní a všichni kradou a podobně, což je teda holá blbost, ale jako oni to lidé opakují, protože to je taková chytlavá teze, jo, že všetci kradnou, že to lidi rádi slyšejí, že nemusí rozlišovat. Já si myslím, že k těm změnám prostě dojde, protože a myslím, že to nebude tak dlouho trvat, ale tou blízkostí nemyslím měsíce nebo jednotlivé roky, ale možná, že i já se toho ještě dožiju, že k té změně dojde, protože takhle to prostě dál nejde. Taky bych se toho chtěl dožít. Evropská unie jak si přivedla státy, které jsou jimi členy do kritické situace a ta krize se bude prohlubovat. No a mimo jiné je to tím, že mainstreamová média, která ovládají jaksi titíž představitelé hlubokého státu a nadnárodních korporací, jako ti, kteří ovládají ony vlády a kteří dosazují politiky a kteří prostě financují ty projekty a podělí se na falšování voleb, tak prostě tyto síly dokážou veřejnost, abych tak řekl, zblbnout, že stále volí ty též lidi a dělají to s velkým nadšením. Já jsem našel dneska, když jsem se podíval na to, chtěl jsem se něco dočíst o kandidátech, co se píše o kandidátech v prezidentských volbách. A jako, to je další téma, který jako, jsem chtěl zazít. Jako první jsem narazil na projekt nějakých mládežníků, koho nevolit. Jo. A jako velmi stručně řečeno, jsou tam jaksi láskyplně shrnuty i některé výhrady k těm politikům, kteří jsou miláčci současných médií. A jediný kandidát, který nepatří do téže skupiny, to je Jaroslav Bašta. Jo, protože to jsou všechno kandidáti, kteří patří do té skupiny 41% hlasů, kterými vlastně zvítězila současná koalice, protože mnoho hlasů propadlo. Takže 8 z 9 kandidátů vlastně reprezentuje těch 41%. A samozřejmě to jsem trochu přehnal, protože je tam i pan inženýr Babiš. A pan inženýr Babiš je vnímán jako opozice, ale on je taková trochu zvláštní opozice, protože on je jaksi opozice vůči současné vládě, ale současně tedy ti poslanci jejich hlasují pro projekty navržené touto vládou. Jourová je tedy Babišův kůň, která se snaží zavádět cenzuru, aby se lidé pokud možno nic nedozvěděli, což hovoří o boji proti dezinformacím. Charanzová, která je vedoucí představitelka Aspen institutu a teď v televizi mě překvapila svojí brilantní inteligentní úvahou, že my nemůžeme přece srovnávat Rusko se zeměmi, které bombardovaly cizí země, jako je třeba Francie, protože to jsou země, které jsou našimi spojenci a které nás budou bránit a proto je přece nemůžeme srovnávat s Ruskem. Což je velmi brilantní úvaha, zvláště když si vzpomeneme, jak nás Francie vždycky chránila, že? Jak nám ohromně pomáhali, jak nám Británie pomáhala, že jako za naše letce bylo potřeba zaplatit všechno a oni jaksi neodškodnili ani rodiny padlých, prostě nic. Jo, čili to jsou země, které parazitují na zbytku Evropské unie, ale prostě někdo je dokáže vnímat jako spojence jenom proto, že sedí v první řadě a cítí, že by bylo dobře tleskat. To, ona tam patří další poslankyně, europoslankyně do Aspen Institutu, paní Dlabajová. Ano. Ale to není ve vedení. To není ve vedení, jo. Ano. A mezi jinými patří i poslanci a i europoslanci Pirátů do tohoto uskupení. Ano. Takže, pane doktore,
co je zajímavé, na Jaroslava Baštu, protože kandidát na prezidenta SPD je Jaroslav Bašta. Je to člověk, na kterého ani mainstream, ani ty nejhorší zarytí, já tomu říkám zvraceči, si nevymyslí nic, nebo nejsou schopni uvést nic, čím by ho mohli dehonestovat. Protože tam v jeho životě nic takového není. Ale přesto je spousta lidí, kteří tvrdí, že nemůžeme přece volit Baštu, protože by se nemusel Babiš dostat do druhého kola. Chápete tohleto myšlení? No, já nesouhlasím ani s tou vaší první tezí, protože právě tahle ta skupina krásných mladých lidí, koho nevolit CZ, tak tady uvádí na svých internetových stránkách jaksi přehled kandidátů, těch 9, kteří byli schváleni. Ano. A jak říkám, pokud jsou k ním nějaké výhrady, tak je tady uvádí jako zlovolné pomluvy. Ale v případě Jaroslava Bašty píší, a to je červeně, jo. To je červeně, aby si to všichni všimli, protože celý to, koho nevolit, je zejména proti Baštovi, jo. Tak tady píší, Jaroslav Bašta v roce 2009, tehdy jako velvyslanec na Ukrajině, byl vyšetřován protikorupční policií kvůli kauze podvodu a úplatku. Takže byl to sprostý podezřelý. Tady nepíšou, že by byl jaksi obviněn, odsouzen. Ne, byl vyšetřován. Byl vyšetřován. Jak je to problém tedy začít vyšetřování na někoho, že? Čili, a píšou to tady červeně, aby blbí lidé, kteří nevědí, jaký je rozdíl mezi vyšetřováním, obviněním a odsouzením, aby byli zděšeni, co je teda Bašta za zvláštního tvora. Na úplacích vydělávala česká firma, již majitel je Baštův blízký přítel. Jo? Takže nic takového se neprokázalo a oni jako nemají problém to tady napsat. Lžou, samozřejmě. Tady píšou, Bašta vícekrát posloužil propagandě Kremlu. Jo, zase žádný důkazy, že jak sloužil propagandě Kremlu. Spochybňoval účast ruských tajných služeb na výbuších muničních skladů ve Vybraticích. Jo, tak zpochybňovat to můžete, já to taky zpochybňoval, protože žádné důkazy nebyly předloženy. Do dneška se nic o tom nevyšetřilo, to se neuznámilo. Čili to je důvod k pochybnění, jestliže něco se tvrdí, aniž by to bylo doloženo, tak jako, nebo že důkazy jsou tajné, to je to samé, to se dá říct vždycky. Ano. To vás můžou... Když nejsou důkazy, tak se řekne, že jsou tajné, aby je nemuseli uvíst, je to jasný. Ano, takže můžete být odsouzen za vraždu s tím, že důkazy jsou tajné. No. Otrávení ruského opozičního politika Navalného. Jo, to já nevím, že jak to bylo teda s Navalným tady, no, dobře. Čili jako celá tahle ta akce těch krásných mladých lidí, a to tady nebudu číst ty blbosti, kterými oni jaksi odůvodňují, proč se rozhodli. No, tady paní Nemazalová se s tím teda nemaže a píše, demokracii škodí, rozhodují v ní voliči oklamaní dezinformacemi od lidí, kteří jsou tvrdě za vlastní prosperitu a na úkor budoucích generací. No, já bych s ní souhlasil, akorát, že jsou to úplně opační lidé, než si myslí tady slečna Nemazalová. Jo. Je to prostě skupina těch darebáků nadnárodních korporací, kterým tito lidé ve své naivitě slouží a jsou ochotni. A bylo to tak vždycky, jo. Vždycky prostě část malých lidí, kteří měli osobnostní rysy, mezi nimiž dominoval sklon k fanatismu, tak škodili, co to dalo. Víte, já si, pane doktore, pamatuju, já jsem byl malej kluk, ale u nás doma se o tom hodně hovořilo i později, takže si to pamatuju, jak mi můj otec četl, on si to schovával, ty výstřižky, jak mladí sfanatizovaní svazáci v modrých košilích dávali petice podepsané s celými oddíly těch svazáků, aby byla potrestaná Milada Horáková smrtí. Ano. A já si, když tohleto
čtu a slyším, To jsou titíž lidé se stejnými osobnostními rysy, ano. Jako stejně neschopní tedy vzdorovat tlaku, protože oni by nevydrželi se svými vrstevníky, kdyby neměli stejný názor, takže oni cítí potřebu, jak si ještě hlasitěji tleskat. Je to tak vždycky, jako vzpomeneme si na studenty čínských univerzit, jak volali hesla a mávali rudými knížkami. Jo, to byli vysokoškolští studenti, ano, ano. Vysokoškolští studenti, IQ vysoké, ale jinak úplně blbí. Ano, ano. Jo, a je to stále to tež. Já tomu říkám svanatizovaný dav. Jako paní, jejich největší oblíbenkyně, paní Čaputová, co to říká Nerudová tedy, ano, Čaputová 2, to je celkem jasné. Paní Nerudová, tak ta naopak v tom vidí velikou naději. Jo? Naději pro budoucno. Jako Hitlerjugend byla taky veliká naděje pro vůdce. Ano, samozřejmě. Taky dostal Baldur von Schirach, dostal státní vyznamenání za správnou práci s Hitlerjugend. No jistě, a to s Hitlermädchen. To dá práce. Jako samozřejmě. Tak teď to bylo škoda nenajít. Já aniž bych ten materiál znal, tak jsem se, pane doktore, říkal v duchu, že kdo pak z nich bude kandidátem a favoritem těchto lidí. A typoval jsem si na Čaputovou 2 a jak vidět, nemýlil jsem se. Ne, to se nemýlil. Ona má velkou šanci, já řeknu bez obalu, že je hloupá, jo, protože skutečnost, že je profesorkou, dneska mnoho neznamená a víme, jak je to s těmi brněnskými rektory. Ano. Takže jako její výroky, že by vyznamenala bratry Mašíny jako vrahy, to je prostě, k tomu není co dodat. Jako. A tady říkala, budoucnost naší země v mladé generaci je kreativní, vidí za horizont všedních dní a má odvahu dělat velké věci. No to dělali ti s těma rudejma knížkama taky, že ti v těch modrých košilích taky, ti v těch hnědých košilích Hitlerjugend taky vždycky viděli za horizont a dělali velké věci. Potenciál nesmíme promarnit. Rozhodla jsem se, že vytvořím skupinu mladých vizionářů, která bude součástí mých poradců a s radostí vám ji představím 15. prosince. Nesmíte to propást. Chtěla bych naslouchat mladým lidem po vzoru amerického prezidenta a po vzoru generálního tajemníka NATO, kteří se obklopili mladými lidmi a čekají, jaké vize jim budou přinášet. Přesně tak bych postupovala já. Jo, mládež řídí Brno, potom někteří z těch vůdců té mládeže byli popraveni v 50. letech, protože to řídili způsobem, kde bylo potřeba najít viníka. Jo, za ty výborné vize a nápady, co tam zabíjeli lidi. Co tam jako prováděli. Já se zeptám jenom, a co paní Nerudové nevadí, že za jejího rektorování byla zbavena Univerzita Brněnská, teda Mendelova, Univerzita Mendelova, že byla zbavena spousty doktorandských studií a že byla jí odebrána akreditace právě pro pochybení. To jí nevadí, že například současný premiér pan Fiala vystudoval politologii během 6 měsíců nebo 7 maximálně. No a není to v současné době spíš předpoklad dalšího politického růstu a další kariéry. Vzpomeňme na paní von der Leyen, ta taky zastává poměrně významnou funkci a předtím zastávala významnou funkci jaksi v armádě Německa, kterou tedy dostala do stavu rozkladu. No a jak si za odměnu dostala ještě významnější funkci, kde může ještě více škodit a taky tak činí, aniž by tedy hrozil nějaký trest. No já jsem se dočetl, pane doktore, že by měla být vyšetřovaná právě kvůli korupční aféře s tím, že si nahrávala
svému manželovi, který obchoduje mimo jiné i s Pfizerem. A jak známe, tak v době toho vymyšleného covidu, protože ten covid nebyl takový nebezpečí, jak oni o tom říkali, že by to byla taková strašná pandemie, o tom lékaři hovoří o číslech, jo? Takže to nesplňovala. Ale neříkám, že to nebylo svinstvo, já to prožil, já to zažil. Ale ona tam má, a mají jako důkazy SMSky, ona napomáhala tomu, aby její firma, jejího manžela na tom vydělávala šílené peníze a má jí vyšetřovat policie. To jsem se dočetl, ale už jsem se nedočetl, jak to pokračuje, nebo jestli to odložili, nebo jestli je křišťálově čistá, nevíte o tom? Pokud jsem dobře informován, tak ona je vyšetřena Evropským soudním dvorem. Jako přece je známo, že opakovaně odmítla jak si zpřístupnit smlouvy o nákupu vakcín. A to se jedná tedy o obrovské částky, kde tedy jaksi mimo svoji kompetenci a bez jaksi schválení rozhodla o obrovských obchodech. No ale ona se tváří, že prostě jsou na ní všichni krátcí. Soudí se, že i když že to půjde do ztrace na to vyšetření a vyšetřování a že jako potrestána nebude. Já nevím, co bych tomu ještě dodal. Prostě je to takový zvláštní druh demokracie v uvozovkách, který teď vidíme kolem sebe. No, tak já bych tomu jako neřekl demokracie. Ne, já jsem myslel zvláštní druh jako ironicky. Ano, v uvozovkách, ano. Pane doktore, ještě jednu věc. Vrátím se k volbě prezidenta. Po dvou propadnutí českého národa, co by voličského národa ve volbách, jak sněmovních v roce 2021, tak komunálních a části senátních 22, nás čekají začátkem ledna, myslím, že 13. 14. první kolo prezidentské volby. Domníváte se, že ten národ se pochlapí tak jako z prvních dvou přímých volbách prezidenta a nezvolí to největší nebezpečí, které já osobně vidím v Čaputové dvě, tedy v Nerudové. Jak to vidíte vy jako zapreskušený politik? Já nevím, jestli ona je nejhorší nebezpečí, protože jsou tam i tedy pozoruhodnější případy, než je teda paní Čaputová. Jo, takže pan Mark Hilscher například prohlásil, že by bylo potřeba zautočit jadernými zbraněmi na Moskvu. No tak jestli tohle není psychopat, tak jako už nevím, kde tedy použít takového označení. Jo. To je prostě porucha osobnosti. To není slučitelný přece jaksi s normálním uvažováním. Jako kdyby to byl člověk absolvent zvláštní školy, tak bychom to omluvili nízkým intelektem, ale vzhledem k tomu, že tedy má vysokoškolské vzdělání, tak to musíme přičíst tedy na vrub poruchy osobnosti, jo. To jako jinak nejde, takže ale i pan Fischer je teda velice zhoubný jednotlivec a teď nevím, který z jeho výroku velmi kultivovaných, jakože prasata dotáhla Miloše Zemana na hrad a podobně. Jako tady připomenout, abychom viděli, jaké to máme teď kandidáty, kteří jsou preferováni médii. A jak řekl vtipně Jaroslav Bašta, ale ono to není nic platný, takže si připadá jako románová postava z Harryho Pottera, jejíž vlastností bylo, že se o ní nesmí mluvit. Jo. Takže už v době, kdy bylo jasné, že on bude kandidátem, tak v České televizi ukazovali preference kandidátů a jeho tam vůbec neuvedli. Jo. A pokud vůbec ho uvedou, tak mu připisují nesmyslně nízké preference, jako kdyby zástupce SPD, nominant SPD, která prostě má dvoučíselnou
dvoučíselné preference, tak jako kdyby on měl mít 3,5%, no to je směšné. Takže, ale jestliže se o něm vůbec nebude mluvit a dosáhne se toho, aby se na něj úplně zapomnělo a vůbec se s ním nepočítalo a tady ty mládežnické organizace, jak si koho nevolit, budou se zvlášť jemu věnovat, no tak se jako podaří, že v druhém kole budou sami tedy, jak oni si říkají, občanští kandidáti, jo, že nepodporuje žádná politická strana, ale ve skutečnosti ODS přece oznámila, nebo hnutí Spolu, že jejich hlavními kandidáty je teda Petr Pavel, Danuše Nerudová a Fischer. Takže jak to, že oni jsou občanští kandidáti, oni jsou zcela otevřeně jaksi podporováni politickou stranou, která nese největší díl odpovědnosti za současnou hrozivou situaci v České republice, pokud se jedná o hospodářství a následně sociální důsledky. Pane doktore, ještě lidi hodně někteří tvrdí, že pan Bašta dělá, já už jsem s ním o tom sobotu hovořil, ano, když tady byl u mě, ale zeptám se na vás jako člověkem, který s ním dost kooperujete, že on procenil svoji kampaň na sociálních sítích. On říkal, že má nějaké stránky. Mohl byste to ještě jednou našim posluchačům ozřejmit, kde by můžou najít podrobnosti o Jaroslavu Baštovi? No tak on má stránku, která ovšem se nezobrazuje ve vyhledávání tak snadno. Jaroslav Bašta prezident, a teď nevím, jestli se to jmenuje jako přesně Jaroslav Bašta prezident. To si o přestávce zjistím, jak to přesně je. Kde tedy je možné kliknout na další média, jako je TikTok, jako je teda Facebook a tak dále. Takže jako je možné jak si šířit informace o tom, jaká jsou jeho vyjádření a podobně, jak autenticky, nikoliv, že budou zkomolena, jak je zvykem, takovými skvělými médii, jako je Seznam zprávy, Aktuálně CZ, iRozhlas, Forum 24, no tak to je tak blbé, až samo sebe jaksi znevěrohodňuje, jo. Ale ty ostatní může povrchní čtenář pokládat za vážně míněné a věřit jim, jo. Takže jako bohužel toto je skutečnost, že bychom měli více využít těchto možností a uplatnit to. Podařilo se tedy velmi rychle vydat knihu Jaroslava Bašty, která nese název Stát jsme my, což myslím velmi silně jako vystihuje jeho postoj k občanské veřejnosti. A já jsem si tu knihu nechal podepsat od Jaroslava Bašty a řekl jsem si, že si ji teďka jako založím do knihovny a možná, že za 15 let až někdo po mně bude vyklízet knihovnu, takže ji tam najde. Ale vzal jsem si ji sebou a začal jsem ji číst a byl jsem ohromně překvapen. Nesnad, že bych nevěděl, jak Jaroslav Bašta umí psát. On je spisovatel a zkušený publicista, diplomat a tak dále. Ale byl jsem překvapen tím, že ty články, které tam jsou a o kterých máte pocit, že napsal minulý týden, takže jsou staré 5-6 let. To znamená, že on dovedl předvídat, kam povede ta situace na Ukrajině. Jo. Takže, protože jak si on tu situaci jak na Ukrajině, tak v Rusku jako znal velice dobře. Že? Čili on také jako jediný varuje před válkou, kdežto všichni ostatní se těší na to, že se podaří rozpoutat ještě větší konflikt. A jak napsal tady jeden redaktor jedné televize, což je taky úžasný, když
redaktor televize se tímto způsobem veřejně vyjadřuje. Tak řekněte jeho jméno. Ale to se mi nechce, protože je to na druhé straně jediná televize, kam nás aspoň občas někdy pozvou. Jo. Ale jinak nás ignorujou úplně. Tak, jo. A řekl, nejsem proti bezpečnostním zárukám Putinovi. Můžeme mu třeba slíbit, že nedojdeme až do Moskvy a nesrovnáme Rusko se zemí, když se stáhne z Ukrajiny. Jo, takže takovýhle jako velikářský blábol. Tohle to nemohl říct rozumně uvažující člověk. No, já si myslím, že pod vlivem lidí podobně smýšlející, kdy jeden se snaží troufnout druhýho v těch jako siláckých výrocích, tak to možný je. Jo. Umím si to představit, že se někdo takhle nechá vyprovokovat. Jo. Ale výroky jiných novinářů jsou ještě daleko, daleko šílenější. Jo. To tady nebudu. Dneska jsem si jich pár vypsal. Marek Wollner, davy nikdy nežízní popravdě, odvracejí se od skutečností, které se jim nelíbí a zbožňují raději klám, když je oslňuje. Jo, takže to je zřejmě motto jeho práce v České televizi. Kdo v nich umí vzbudit iluze, a to si asi myslí Wollner, že on, ovládne je velmi snadno, kdo se je snaží iluzí zbavit, stane se vždy jejich obětí. Jo, tak ono rozhodně se nechce stát jaksi obětí toho, že by zbavoval lidi iluzí. Takže jako řekl to docela výstižně, ale je to zvláště cynické. Tedy. Ano je. Navíc, pane doktore, co říkáte na to, že zatímco jsme dříve hovořili o míru a odsuzovali jsme válku v Koreji, odsuzovali jsme válku ve Vietnamu, já osobně jsem odsuzoval všechny války, které se dělí koncem 20. začátkem 21. století, tak dneska je jediné SPD jediným hnutím, jedinou politickou silou, která mluví o tom, že by se mělo ukončit nesmyslné zabíjení na obou stranách a přikročit k jednání, protože velmi správně to bylo řečeno i Jardou Baštou právě, i nejhorší mír je lepší než dobrá válka. A za to jsou SPD označováni a politici SPD, včetně vás, za proruské troly, ruské šváby a já nevím, co ještě. Jenom proto, že stejně jako já, je SPD proti zabíjení lidí. A těch mrtvých Uršula Lejnová přiznala 100 tisíc důstojníků. Já jsem potom někde na alternativně četl a nevím, jestli je to pravda. 100 tisíc vojáků tedy. Ne, ona řekla důstojníků. No, ale já jsem viděl analýzy, kdy se k včerejšímu dni jedná o 102 tisíc vojáků ukrajinských. Já jsem četl, že jich je daleko víc těch vojáků. To je oficiální stanovisko, kde za... Evropské unie. To je, mám pocit, analýza nějaká ze Spojených států. Nevím, kde to vzali, ale... Ty to musí vědět, kdy tomu velejí. No jistě, tak jsou to samozřejmě zdroje z Ukrajiny původně, kde jsou uvedeny dokonce počty padlých za jednotlivé oblasti Ukrajiny. A pozoruhodné je, že jich je nejvíc ze Zakarpatské oblasti, která je nejvzdálenější tomu konfliktu. Jo. Jo, tam je to přes 14 tisíc padlých. Takže no tak padli... Rusové? No jistě, no padli v té válce. Že jo, tak. Je, tam byli nadirigovaní do toho. No jistě, no. Tak, samozřejmě to je válka, kde tedy musíme litovat Ukrajinců, protože oni jsou obětí. Ano, oni jsou obětí. Oni jsou obětí americké snahy oslabit Rusko a případně ho zničit, což se teda moc nedaří, ale daří se velmi zdatně oslabit a ničit Evropu, Evropskou unii, což samozřejmě Spojeným státům také přináší prospěch
podobně jako po druhé světové válce, jak si Marshallův v plán. Že? Ale i o poprvní na tom viděli. I poprvní, no, ale jako po druhé válce, to je v paměti lidí dobře uloženo, ten Marshallův v plán, který jak si zbavil Spojených států problému s nadvýrobou a ta zničená Evropa, která byla jaksi vyhladovělá po jaksi dodávkách nejenom spotřebního zboží, ale i strojního zařízení a tak dále, tak v podstatě z toho měla po určitou dobu prospěch. Jo, a prospěch z toho měly především Spojené státy samozřejmě. No, protože ta Evropa se zadlužila a potom to musela splácet. Stejně tak, jako Česká republika se docela zadlužuje. Stalo se tomu, politicky doktore? Závislou na Spojených státech. Ano, tak to je naprosto jednoznačně. No. Co říkáte tomu, že Česká republika, teda v podání premiéra Fialy a celé vlády, za významného přispění paní ministryně války Černochové, si půjčila 10 miliard korun s půlmiliardovým ročním úrokem na pomoc Ukrajině. Tak já, když bych chtěl pomoct někomu, půjčím si na to, ty peníze dám tomu svýmu kamarádovi, ale on mi nebude platit ty úrok. Ty platím já. Takhle to vnímám. Je to vůbec normální tohleto? No, to je asi splátka jistiny, ne? Jako těch půl miliardy. To asi nejsou úroky. Nevím, já jsem četl, že to jsou úroky. No, nevím. Říkalo to SPD. Je to možný, pokud to má někdo ověřeno, já nevím. Říkal to Tomio Okamura ve svém... Já jsem se s tím nesetkal. Ve svým tom Facebooku. Jo, tak já pravidelně čtu prohlášení SPD samozřejmě, ale tohle si nepamatuju, že bych na to narazil, ale to je nepodstatné. Jako podstatné je, že je jisté, že Ukrajina to nikdy nesplatí. Ano, přesně. Jo, nikdy to nesplatí a uvidíme, v jaké formě bude Ukrajina existovat, pokud vůbec. Jo. Takže, protože na části Ukrajiny si brousí zuby Polsko a Rumunsko, takže jak si... I Maďarsko na část. Takže uvidíme teda, jak se celá věc vyvine a bude jaksi záležet na mnoha okolnostech. Skutečnost je taková, že je sice pravda, že špatný mír je lepší než válka, jako z hlediska těch lidí, kteří trpí válkou, ale obě strany jsou teď v situaci, že z různých důvodů jaksi velmi těžko si mohou dovolit ustoupit, připustit v podstatě prohru. Že? Neudělá ani jedna strana, takže sice přejeme jaksi Ukrajincům, aby když už nebyli schopni zabránit nacistickému převratu na Majdanu, tak že tedy aspoň nebudou tím, že nebyli schopni tomu zabránit, tak trpět. Jo, ale bohužel se obávám, že tedy Ukrajinci jsou obětí velmocenských ambicí. No, jinak samozřejmě je to další tažení na východ. Jako vzpomeňme, když zapomeneme na Tatary a Mongoly, tak který táhli tedy z východu a z jihu na Rusko, tak začněme teda polsko-litevským knížectvím, kterému se podařilo dosáhnout až Moskvy a své lži Dimitrie tam dosadilo s úspěchem. Myslím, že na to dodnes vzpomínají. Mají to asi Poláci zabudovaný v genetickém kódu, protože jako neustále na to myslí, že by mohli to Rusko zase ovládnout. A následovali tedy Švédové, že jako ve snaze zatlačit Rusy na východ. V zimním bitvě na Frak, přeci na tom jezeře? Ano. No, pak to byli Francouzi. Grand Armée. I když tedy Napoleonova armáda, údajně v ní bylo více Němců než Francouzů, se tvrdí, někde jsem to četl. Já jsem to taky četl. No, o několik procent. Ale to byla teda kolosální porážka, z které v podstatě se Napoleon už nevzpamatoval. 670 tisíc vojáků táhlo
To nepočítám ten trén, to jsou ty markitánky, to 670 tisíc vojáků, vrátilo se zpátky 20 tisíc. No. Já jsem dělal cyklus o tom, takže si to pamatuju. Byla to kolosální porážka. Nicméně Napoleonovi se znova podařilo obnovit tu armádu, to je vedlejší, ale samozřejmě dostal na frak, Kutuzov věděl, jak na něj. No a co nejvíc teďka ty současné štve, to je druhá světová válka. Pak to byla první světová válka, zase tažení na východ. Ano. No a my jedeme na Rusa, nevíme proč. Ano. A potom samozřejmě Hitler s obrovskými ztrátami odtáhl z Ruska. Ale bohužel je nutno přiznat, že my jsme jaksi po boku těch Němců na Rusko nešli, to byli jenom jednotlivci. Jo, byli tam Češi, ale byli to jenom jednotlivci, ale táhli tam s nima Rumuni, táhli tam s nima Maďaři, táhli tam s nima Slováci. 90 tisíc vojáků bylo jenom u Stalingradu slovenských, no, než byli převedeni na italskou frontu. Pak samozřejmě to byly SS divize z pobaltských republik, ukrajinský SS divize. Švýcarský a francouzský SS divize tam byly. Ano, ale byli tam i Švédové, byli tam Belgičani, byli tam Nizozemci, byli tam Dánové. Jo, a jenom Češi tam tak nějak chyběli. Česká jednotka nebyla, nikdy nebyla. Takže jak si Německo nemělo důvěru jako k Čechům. No ale teďka zřejmě k tomu vedení důvěru mají, ti, kteří táhnou na Rusa, takže bohužel tady za nás někdo vystupuje, jakože my tu válku chceme a snaží se nám jak si vysvětlit, že ta válka je pro nás užitečná a že ji vyhrajeme. Já si myslím, že to je prostě to nejhorší, co nás může potkat, že vedle toho imigrace a Green Deal je naprostá legrace, ale prostě pokud se podaří tyhle ty dobráky, těch 8 prezidentských kandidátů nás dotáhnout do války, tak to bude tedy tragédie, z které se možná už nevzpamatujeme vzhledem k naší geopolitické poloze a postavení. Tak vážení přátelé, přetáhli jsme trošičku. Vy můžete psát na pana doktora Davida SMSky na telefonní číslo, známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. No a za čtvrt hodinky, když skončí přestávka, tak budete moci i přímo do vysílání telefonovat. Takže my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku a pustím pár písniček a pak se budeme těšit opět s vámi naslyšenou. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám našeho vzácného hosta, pana europoslance Ivana Davida. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Vážení posluchači, abychom to uvedli na pravou míru, co se týče Jaroslava Bašty, tak když napíšete Jaroslav Bašta prezidentem, Prezident, tak se otevřou stránky a vlevo dole jsou odkazy na další, na Facebook, YouTube a další ty sítě. A tam si to můžete rozkliknout. A to je přesně to, co říkáte, že není na sociálních sítích, tak je. Takhle se to k tomu dá. Je možno přispět tedy k šíření těch informací. Aby to zkrátka pošli to dál, jak se říká. Že jo? Aby to sdíleli naši posluchači. Tak pane doktore, já se podívám na naše posluchače, jsou tady otázky. Znova říkám, telefon je zapnutý, můžete ho i využívat a já jdu na první otázku, pane doktore, kterou tady máme, ona to není otázka. Dobrý večer, děkuji vám, vážení pánové, za vaši neustálou práci, píše Josef Pešek ze Šumavy. Tak pane doktore, to je spíš poděkování vám, protože vy jste jediný europoslanec v historii českého členství v Evropské unii, který dává pravidelně podrobné informace z dění v Evropském parlamentu. Jak to stíháte, prosím vás? No já bych chtěl říct, že to je jenom zlomek toho, co se tam děje, protože víc nemohu stihnout. Ano. Pokud by nás bylo víc, tak bychom si mohli rozdělit práci.
nemusel bych hlasovat, ovšem mohl bych něco jaksi se spolehnout na kolegy, že oni tedy připraví hlasování na něco, takhle prostě všechno musím dělat sám, protože s panem generálem Blažkem už ani nemluvíme. Od té doby, co vykládal ty nesmysly, že jsem ho podrazil, tak už nevidím důvod, proč bych s ním měl mluvit, takže jsem úplně sám. Ano, protože on taky vystoupil se SPD. Vystoupil se SPD, no ale jako pořád vedle něj sedím. Že? Bohužel. No. Neříkal o tom, že když vystoupil se SPD, že by se vzdal mandátu? Ne, to nikoliv. To on naopak přece zdůrazňoval už v tom pozadu, když se s ním tehdy hovořil, že přece v okamžiku, kdy je zvolen, tak už nemá k nikomu žádné povinnosti. Ano, ano. Je to teda neuvěřitelný postoj, ale jako, takhle se na to asi od začátku díval. No, já se nebudu vyjezvat panu generálovi. Jste blbí, zvolili jste mě, tak teď už se na vás můžu vykašlat. Byla to i moje vina. Bohužel. No, nedá se nic dělat. Takže jdeme dál na další otázky. Jo, ještě jednu otázku bych se ptal, co se týče toho Evropského parlamentu. Pane doktore, jak spolupracujete s Itálií teď, co se změnila u nich vláda a poslanci tam jsou stále stejní, jakým způsobem se změnila nebo nezměnil jejich postoj k tomu evropskému dění? No tak víme, že nová předsedkyně vlády, paní Meloni, je výrazně proevropská. Ano, to ona to nikdy nepopírala, vždy se k tomu hlásila. Současně má teda kořeny jaksi v subjektu, který se hlásil k Mussolinimu, což asi není náhoda, protože jaksi ten fašismus, jak se zdá, je mnoha poslancům v dnešním Evropském parlamentu dost blízký, a i když to obvinují právě nás, což je paradox, když se podíváme na to hlasování, tak oni ty protidemokratické věci prosazují a my hlasujeme proti, jo, takže je to právě naopak, ale takhle to oni uvádějí. No a pokud ptáte-li se na Itálii, Ligu Severu, no tak každá ta národní delegace v každé jednotlivé frakci se přeci jenom chová trošku své rázně, protože ta země má své vlastní problémy, vlastní tradici a ti poslanci přeci jenom se snaží vypadat i doma dobře, nejenom tedy v Evropském parlamentu, takže se snaží se vyjadřovat tak, aby když na to někdo upozorní v jejich rodné zemi, aby se tím úplně neznemožnili. No, ale tak v České republice na to donedávna nikdo neupozorňoval, takže celkem nevadilo, že hlasují vlastně proti zájmům lidu České republiky. Tak jistě tam nejsem oblíben, co si budeme nalhávat mezi kolegy z České republiky, protože to je mi jasný, jak si hlasují jinak a poukazují na to, jak hlasují oni. Ale ti Italové hlasují dost často jinak než zbytek naší frakce. Hlasují hodně tedy s Evropskou lidovou stranou. Oni také velice mnoho jaksi doma ztratili ze své popularity, ztratili významnou část preferencí, takže klesli asi, já nevím, skoro 30% na nějakých 7. Ano. Což oni vykládají, že byla daň za to, že jsou ve vládě. No, já nemám tyhle argumenty rád, protože to přece museli vědět, že když budou ve vládě s někým, kdo jak si prosazuje jiné věci a oni s nimi budou spolupracovat, takže se to tedy odrazí na jejich popularitě, to přece museli vědět. Takže jak si oni se snaží být jak si spíše tou středovou stranou a někteří z nich jako zdůrazňují
hodnotí všechno, zda je to dostatečně pravicové, nebo není to dostatečně pravicové, takže mám jako s Italy trošku problém. A z těch národních delegací mám v naší frakci asi nejblíž k Francouzům, trochu k Rakušanům a i možná paradoxně k Němcům, jo, ale prostě s těmi Italy mám trochu problém a zrovna tak jako s Finy, Dány, Estoncem a podobně, kteří mají jaksi některé zvláštní vyhraněné názory. A Němci jsou zase jaksi extrémně konzervativní, ale ono je to někdy těžké při tom hlasování, když se třeba hlasuje o tom, jestli má být ve škole sexuální výchova, no tak já nemůžu hlasovat pro sexuální výchovu, když vím, jak by vypadala. Že by prováděli prostě neziskovky s pochybňováním jaksi sexuální identity. Takže proto nemůžu být a nemohu být ani proti, protože prostě rozumná sexuální výchova do školy patří. No ale jako Němci jsou zásadně prostě proti, protože jsou přesvědčeni, že sexuální výchovu mají provádět rodiče a nikdo jiný. Jo. Tak to si zrovna nemyslím, protože řada rodičů jaksi proto nemá vlohy, aby jaksi dětem vysvětlila tuto důležitou součást života. Takže někdy prostě máme i napříč tedy frakcí trošku problémy mezi sebou, jo, což se projevilo, když teda byla snaha prezentovat jaksi společná stanoviska, tak některá témata byla zakázána, abychom prostě neměli protikladné postoje. Jo, a to je ve všech frakcích, méně je to ve frakci liberálů, jo, což jakoby je paradoxní, Renew, kteří hodně hlasují společně, je tam málo, kdy někdo hlasuje jinak než ostatní. A podobné je to u socialistů a u zelených. Levice a lidovci, tak ti se dost často liší. Jo. I naše frakce a i frakce konzervativců, že tam hlasují jaksi svobodněji, bych řekl. Tak, máme tady telefon. Já beru telefon, musíme si vzít sluchátka, abychom to slyšeli. Takže, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Gruber z Brna. Pánové, přeji vám krásný večer, ať se vám moc daří. Nevím, zda nevytvořím moc složitou větu na pochopení. Velmi se obávám toho, že v brzké budoucnosti se při protistátním jednání české vlády, že je tvořené většinou snad díky samotnému peklu těmi, co se narodili na Moravě a hlavně v Brně. Chci se sám za sebe omluvit všem etnickým Čechům a českým vlastencům za tuto moravskou verbež. S těmito lidmi nechci nic mít společného. Velmi se obávám toho, že se blíží ta doba, že Ukrajinci se k nám, původním obyvatelům, pardon, musím se odkašlat, budou chovat jako k Rusům na Ukrajině, že se k nám, ke svým živitelům, budou chovat jako k nějaký svoločí. A připomněl bych podplukovníka Ševce, mě napadlo to samé, co jeho, ale počítal jsem s jinými čísly, že tady je 450 tisíc běženců, 160 tisíc je v braňském věku, a kdyby jim někdo dodal dva vagóny zbraní, co by jim zabránilo k převzití moci v tomto státě? Nic. My jsme naprosto bez zbraní a chci se zeptat, jo, to tak byla celková otázka, chtěl jsem se jí omluvit, jak případně z takového problému ven. Děkuju, budu poslouchat. Dobře, díky za otázku, poslouchejte v rádiu. No tak na Ukrajině byl pěstován od 90. let jednak vypjatý nacionalismus, hraničící až s nacismem a i částečně tam byly nacistické projevy, které souvisely, to já slyším, které souvisely jaksi s tou tradicí z druhé světové války, kdy byly SS divize a Bandera, o kterém se teď nesmí mluvit špatně, protože na Ukrajině se po něm jmenují ulice a má tam pomníky v nadživotní velikosti.
ačkoliv to byl válečný zločinec, tak prostě tím pádem část jaksi Ukrajinců nabyla přesvědčení, že jsou teda mimořádně hodnotní ve srovnání s jinými národy, tak jako se něco podobného podařilo imputovat Němcům. Takže oni mají pocit, že my jsme jim zavázáni a jsme povinni teda se o ně starat prostě proto, že jsou Ukrajinci. A úplně jinak se chovají ti, kteří sem přišli od 90. let za prací, a úplně jinak se chovají ti utečenci. A zase nechci paušalizovat, jsou mezi nimi určitě velké rozdíly, ale prostě setkal jsem se s takovými projevy jakéhosi extrémního nacionalismu a šovinismu ukrajinského, že oni jsou teda nejlepší a jako my se máme podřizovat jejich požadavkům. Pokud je o tu druhou část, já jsem se s tím názorem už setkal, že jsme tedy ohroženi těmi Ukrajinci, kteří mají zkušenost tedy z boji, s tím, jak ostřelovali Donbas a teď jak si bojovali na té frontě rusko-ukrajinské, a že tady mají zbraně a podobně a že jsou zorganizovaní. Já bych to za tak velké riziko nepokládal, protože oni sice početně odpovídají přibližně jaksi řádově počtu vojáků české armády, ale jako přeci jen ovládnout všechny instituce v České republice v rámci ozbrojeného převratu by tedy bylo jaksi nad jejich síly a taky by to samozřejmě mělo významný ohlas za hranicemi, jo. Takže, protože podobné problémy mají s Ukrajinci například Poláci, jo. Takže kde teda, ale ono to souvisí i s tím, že Ukrajinci od roku 43 vyvraždili asi 140 tisíc Poláků, nepočítaně teda Židů, Romů, ale i Čechy. Ve Volyni, takže oni k ním nemají tak úplně lákavý přístup a mají pocit, že ty západní provincie ukrajinské vlastně by měly patřit Polsku. Jo. Tam bylo velké sporné území, já jsem byl v jeho východním Polsku před lety a tam prostě v lesích narazíte na vzrostlé stromy mezi komíny, které trčí ze země. To byla ukrajinská vesnice, která byla po válce vypálena. Ukrajinci museli odejít a zůstali tam z těch domů jenom komíny a dneska jsou kolem toho vzrostlé stromy, tak to je tam běžný jev. Jo, takže jaksi pravoslavné kostely přestavěné na katolické a podobně, jo, protože tamto obyvatelstvo bylo velmi promíšeno a prostě ta hranice tam byla vytvořena jaksi arbitrárně. Takže ty vztahy prostě dobré nebudou, ale já bych se tedy vojenského převratu neobával, protože může mít zpočátku vojenský úspěch, ale představa jaksi, že to stačí k ovládnutí země, která i při tom současném rozkladu je pořád ještě relativně konsolidovaná, mně připadá přehnaná. Jinak, co se týče této otázky, kterou tady nastínil pan posluchač, tak já mám v plánu pozvat ještě do Vánoc za prvé pana plukovníka, on nebyl podplukovníkem, byl plukovníkem Jaroslava Števce, ale on to neraz slyší, a tady se budu s ním bavit o situaci na Ukrajině, a nebyl tady jenom proto, že byl v nemocnici, takže já doufám, že už je uzdraven, a budu tady mít ještě i bezpečnostního experta Jana Skalického, který je fantastický, vždycky to má připravené, kde se budeme bavit právě o těchto nebezpečích. Tak a teďka máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, slyšíme se, tady Vašek. Já vás zdravím, Vašku, povídejte. Pánové, děkuji za krásný pořad, ale pořád mě vrtá v hlavě jedna věc, proč nepodpoří prezident Zeman pana Baštu, který byl vlastně v jeho vládě, podpořil pana Předáka v Středulu, což je úplný výbuch, jeho prozatímní angažmá. Myslíte, že prezident Zeman by mohl přeci jenom podpořit pana Baštu a vůbec
SPD, jak to dělá Václav Klaus, což je velmi přínosné. Děkuji za odpověď. Díky, naschle. A přeji hezký večer. Vám taky. No tak dochází k různým názorovým posunům, které bychom nečekali, takže dnes mám názorově mnohem blíže, aniž bych své názory nějak podstatně změnil, k lidem, s nimiž bychom se před 20 lety asi neschodli. Z toho teda to, že Václav Klaus mě řekl veřejně teda před zahraniční veřejností, že volil SPD ve volbách. Já jsem to nikde neřekl, protože jsem si myslel, že to říká jenom teda za zavřenými dveřmi, ale on to pak řekl veřejně. Ano, řekl to veřejně. Jo, čili zatímco tedy panu prezidentu Zemanovi jak si v poslední době nerozumím, já ho nechci kritizovat, já mám podezření, že je jaksi předmětem, když to slušně řeknu, významného nátlaku, a kterému teda podléhá pod nějakými hrozbami, bych asi tak typoval. Jo, čili, ale neznám podrobnosti, takže nevím, no, ale prostě víme, že pan Středula je taky aktivní v Aspen institutu, takže a nezdá se mi, že by tedy pro pracující toho tak nějak dramaticky mnoho udělal, nebo že to dělají spíš čím dál méně. A jestliže vyhlásil jaksi konec levné práci, no tak je otázka, jestli nebude konec téměř jakékoliv práci velmi brzo, a což bude teda tlak na mzdy, protože nezaměstnanost vždycky vede k tomu, že teda brzdí růst mest, které už tak jsou tedy v České republice nízké. Jo. On se argumentuje tím, že je u nás teda nízká produktivita práce, ale při výpočtu produktivity práce mimo jiné hrajou roli právě mzdy. Takže čím nižší mzdy, tím nižší produktivita, jo, když to trošku zjednoduším. Takže je to trošku demagogie, ale když si vzpomenu, že byl jaksi na snídani, na pozvání europoslanců v Evropském parlamentu, myslím tedy českých europoslanců, pozván předseda Svazu průmyslu a řekl, že prostě na zvyšování mest prostě není prostor. No bo teď by byl prostor, protože on zastupuje zahraniční nadnárodní korporace, což jsou ty české firmy v tom českém svazu. No a ty samozřejmě nemají žádný zájem na tom, aby rostly mzdy, které by ukrajovaly z jejich zisků. Jo. Takže na růst mest působí jedině tedy hlad po pracovní síle, jinak teda pochopitelně je snaha mzdy omezovat. A je to logické, protože ne, že by tedy majitelé podniků byli tak necitelní, ale oni se samozřejmě musí vyrovnat s konkurencí. Takže jako pokud by platili zaměstnancům více, než je v uvozovkách nutné, tak ta konkurence, která jim platí méně a jaksi za srovnatelných podmínek, tak by je mohla vytlačit z trhu. Jo. Takže jako ta věc není vůbec jednoduchá. No ale každý své cti dbalý podnikatel jaksi dbá na to, aby měl kvalifikovaný tým stabilních pracovníků, pokud to je možné. A druhá věc, v koloniích se přece vysoké mzdy nikdy neplatily. No právě, no. Tak si všichni vzpomínáme, jak se na začátku 90. let v televizi neustále omílala otázka, kdy doženeme výši mest v Rakousku nebo v Německu, jestli to bude za 5 nebo 10 let. A jako, já jsem se musel usmívat, protože jako, co by mohlo vést k tomu, aby tady rostly mzdy víc než je nutné. No, takže samozřejmě, že u nás rostly mzdy, dokonce i reálné trochu, ale za tu dlouhou dobu a vzhledem teda k růstu produktivity práce je to růst nedostatečný.
No ale daleko víc rostly mzdy zase v tom Rakousku a Německu, takže jsme pořád někde na polovině, třetině, čtvrtině jejich příjmů, aniž by se oni teda udřeli k smrti, jak si někdo představuje, že by, když někdo jak si zná západní Evropu, takže by tam teda pracovníci dřeli víc než u nás, není pravda, je to spíš naopak. Ano, přesně tak, já jsem taky četl. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Pane doktore, myslíte si, že by se Evropská unie mohla rozpadnout sama, než budou jednotlivé státy vypisovat referenda o výstupu z této podle mě fašistické organizace? Vždyť i příčetný člověk, aspoň s trochou selského rozumu, musí denně zvracet z toho, co oni vymýšlejí a kam nás ženou. Díky za odpověď, váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. No tak já nevím, kolik je mezi obyvatelstvem příčetných lidí v tom smyslu, jak to myslí tazatel, ale já si myslím, že lidé jsou velmi špatně informováni o jaksi přínosech a nepříznivých důsledcích členství v Evropské unii a podceňují skutečnost, že jaksi Evropskou unii pohromadě drží zisky nadnárodních korporací, které v podstatě rozhodují o směřování Evropské unie a dále drží pohromadě korupce a strach, což jsou dva fenomény, které spolu souvisí, protože je to strach, že přestanu být korumpován, jo, ze strany tedy úředníků a i poslanci, včetně mě, já si na to samozřejmě nestěžuji, protože to je příjemné mít vysoký příjem. Já mám příjem, který odpovídá příjmu místopředsedy Českého parlamentu, čili mám stejně vysoký příjem jako třeba ta skvělá pirátka, která tam občas řídí schůze. Ale je pravda, že jako samozřejmě je to spojeno s jistou mírou nepohodlí, jako každý, téměř každý týden tady cestovat do zahraničí a zpátky a tam po každé případně bydlet někde jinde a prostě se přizpůsobovat těm nárokům. Jo. Takže je to pravda, ale prostě tohleto pro ty lidi, kteří nějak žijí z Evropské unie a těch lidí jsou statisíce. Ano, ano. Jako v centru se odhaduje jejich počet na 30-40 tisíc, ale k tomu je potřeba si počítat v těch členských státech další 10 tisíce v každé zemi lidí, kteří prostě jejich práce souvisí nějak s členstvím v Evropské unii a nebyla by často nutná nebýt Evropské unie. Jo? Čili to je podstatná věc a k tomu bych pardon, k tomu bych ještě dodal, že jako zatímco v České republice a ve východní Evropě jaksi být členem Evropského parlamentu je vnímáno jako, že to je něco víc, než být členem Národního parlamentu, tak na západě je tomu naopak. Takže z naší frakce odešlo teď asi 8 poslanců do národních parlamentů, že byli zvoleni v národním parlamentu a dali přednost tomu být v národním parlamentu. Tam něco ovlivní na rozdíl od toho parlamentu. Čili, nejenom to, ale taky mají blíž k těm voličům, čili má to celou řadu výhod, je to jakoby prestižnější, takže to je docela zajímavý rozdíl, myslím, že oni ochotně odcházejí z Evropského parlamentu do národních parlamentů, u nás je tomu naopak. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Zaznamenali jste zprávu, že kolem Vánoc má přijít velká ruská ofenziva ze severu a jeho východu Ukrajiny pod vedením generála Armagedona. Jedná se prý o 700 tisíc mužů tankama natřeníme na bílo. Zveřejnil to bývalý plukovník americké armády Douglas McGregor. A taky slovenský deník. Zelenský už delší dobu buduje na severu Kyjeva bunkry. Prý režim v Kyjevě bude zničen, píše Michaela. Tak já jenom, než se k tomu ujme pan doktor David, tak ono už ta ofenziva, zimní ofenziva v podstatě začala. Ano. V
protože, a začne teďka mnohem více, protože Ukrajina zaprvé zaútočila mnoho set kilometrů do vnitřku území Ruské federace, což se nenechává bez odplaty. A za druhý jsem četl už i na našem mainstreamu, že počet raketových úderů vznikl na 1700 těch raketových úderů. Takže ona ta... A druhá další věc jsem přečetl, že ona vlna té částečné mobilizace je vycvičená, ty vojáci, a teď se budou zapojovat do těch bojů, takže se dá předpokládat, že ta ofenziva přijde. A také jsem se dočetl, že opravdu v Kyjevě budují podzemní kryty a bunkry a pan Zelenský prohlásil, že to je proto, že očekává jaderný útok na Kyjev. Tak no, pane poslanče. No já myslím, že první, co první obětí války je vždycky pravda, se říká, to znamená objektivní informace. Je to pochopitelné, protože obě strany konfliktu mají zájem, aby byly vnímány jako úspěšné, takže zastírají neúspěchy a zveličují úspěchy, pokud nějaké jsou. To je normální. Já se snažím mít co nejvíc informací a jaksi pro mě zdrojem informací jsou jaksi Ukrajinci, kteří nemají rádi kyjevský režim, ale staví se stejně kriticky i k ruské propagandě, kterou tedy velmi kritizují, že je neobjektivní a nepravdivá. Jo, například včera konstatovali, že už dva měsíce se mluví o tom, že Bachmut byl dobyt, zatímco stále dobyt nebyl, jo? Čili prostě ty údaje jsou nepravdivý. A to se týká i dalších oblastí, že jaksi zamlčují ztráty a podobně. Ale podle toho obrazu, který tímto způsobem získávám, oni si ho ověřují od různých známých po celé Ukrajině, kteří jim říkají, tak jak si v naší vesnici se ještě nebojuje, zatímco podle těch informací už se tam bojuje, jo, nebo už byla dobytá, oni říkají, že teprve tam začal útok. Takže nic nenasvědčuje tomu, že by ten útok byl na jihu. Jo, tam, kde teda ruská armáda opustila tu pravobřežní část chersonské oblasti, včetně Chersonu, tak se opevňuje za řekou ruská armáda, nic nenasvědčuje o tom, že by v tomto směru útočila. Hlavní teda směr útoku, který ta ofenziva začala asi včera, pravděpodobně. Ano. Byla teda ta raketová příprava, ano, abych tak řekl. Ale ta vlastní ofenziva začala včera, to znamená zintenzivnění bojů. Předpokládá se, že ty ruské jednotky, které byly malé na to, aby mohly jaksi působit na 1100 kilometrů dlouhé frontové linii, takže zhruba zdvojnásobili svůj počet, takže jsou někde blíží 200 000 v současné době a předpokládá se, že dalších asi 200 tisíc ruských vojáků mobilizovaných jaksi přijde do oblasti a že teda ofenziva zimní tedy bude a jaké bude mít výsledky, je otázka. Zatím to po dlouhé týdny vypadá tak, že fronta se pohybuje kilometr tam, kilometr sem, že jsou to jednotlivé jaksi výpady ukrajinské armády, které prostě zpravidla končí špatně, protože jsou malými silami s malou podporou, těžké techniky a tak dále. A Rusové taky střílejí na dálku, ale jako jejich snaha dobývat další vesnice je velmi omezená. Takže ten postup se blíží nule, ale teď patrně teda začne ofenziva. Jako z války nemůžeme mít nikdy žádnou radost. Přesně tak. Vždycky tam umírají lidé, kteří nejsou odpovědní za ten konflikt, ale prostě takhle ta situace v současné době pravděpodobně vypadá, čili nelze věřit ani prohlášením ruského generálního štábu a ani tedy
prohlášením, tedy, které slyšíme z Ukrajiny a které jak si naše sdělovací prostředky pokládají za věrohodný popis situace. Vojenští odborníci tvrdí, že při jakékoliv válečném konfliktu ta propaganda jede na obou stranách. Ano, Ale víte, co je, pane doktore, nejhorší? Právě protože jsou tam statisíce mrtvých, tak pro mě je mi líto těch mrtvých, jo? Jak vojáků, tak civilistů. Ale pro mě je největší tragédií, že mezi Rusy a Ukrajinci už nikdy nebude vládnout přátelství právě pro těch statisíce mrtvých na obou stranách. No, i to, jako ono s tou identitou je to docela problém, jo? Protože to přátelství nevládlo ani v minulosti. Právě. Přestože existovala Ukrajinská sovětská socialistická republika, tak prostě část těch Ukrajinců, kteří jaksi kooperovali s ústřední sovětskou vládou, byla pokládána místním obyvatelem za zrádce. Jo. A já bohužel si vzpomínám, jak můj otec jaksi se slzou v oku, protože bylo mu nabídnuto odškodnění za to, že byl poškozen, že za minulého režimu. A on řekl, já to nemůžu přejmout, protože já jsem moc netrpěl, ale já si vzpomínám, když jsem byl totálně nasazen v Rakousku, tak vedle toho našeho pracovního tábora byl koncentrační tábor, kam vozili malí ruský kluky. A ukrajinský dozorci je ubíjeli k smrti. A já jsem to viděl. Jo, čili jako já nemůžu žádat odškodnění za tu malou újmu, která jak si mě pošipu. Jo, čili pro mě to byl šok, když jsem tohle od něj slyšel, protože by mě nenapadlo, že nějaký ukrajinský dozorci ubíjeli k smrti prostě malý usmrkaný kluky, který někde pochytali po vesnicích. Jo, čili jako ta nenávist tam byla, ono to souvisí s hladomorem, ale ten hladomor to taky není jednoduchý fenomén, protože ten byl i v Rusku, nejenom na Ukrajině a nebyl jenom z důvodu tedy nějakých úmyslů nebo nedbalosti, prostě ta situace je poněkud složitější, ale jaksi už od dob starších tam nedůvěra je a ta nenávist k Moskalům, jak oni říkají, a ta řekněme nadřazenost Rusů, kteří na ty Ukrajince říkají chochlové, že dívají se na ně z patra. Ono to souvisí s tím, že jako kdo na Ukrajině chtěl vyniknout, tak musel mít ruský školy už za carského Ruska. Takže jenom obecné školy na vesnicích byly v ukrajinštině. Ukrajinština dlouho nebyla spisovná, neexistovala ve spisovné formě, bylo několik ukrajinštin. Takže prostě jenom ti lidé s nejnižším vzděláním vlastně mluvili ukrajinsky nebo doma mluvili ukrajinsky, ti echt Ukrajinci v západní Ukrajině, ale jako když jsem měl možnost mluvit z Rusy, já jsem jezdil pracovně do Sovětského svazu, protože jsem nebyl v KSČ, takže kdo nebyl v KSČ, tak se těžko dostal na západ. A protože náš ústav měl smlouvu se Sovětským svazem, tak tam posílali mě, že jsem nebyl v KSČ. Že? Jako ty, co byli v KSČ, se štítili toho, že by měli jezdit do Ruska. Že? Takže já jsem měl možnost jako tam s těmi lidmi mluvit, je to strašně zajímavý, ten obraz je úplně jiný, než jak i tady mezi lidma je, ty vztahy mezi národy jsou daleko složitější, že jo, zvláštní postavení Židů v Rusku a Arménů, Gruzínců a tak dále, vztah mezi Ukrajinci a vztah k pobaltským národům, prostě to je velice jaksi složitá věc. A jako velmi často jsem se setkal s tím, že někdo říkal, že je z Ukrajiny, ale že je Rus. A to neznamená, že jenom tak jednoduše, že na Ukrajině žili Rusové. Na Ukrajině žili Rusové, kteří byli napůl Ukrajinci, protože třeba jejich babička byla Ukrajinka,
doma mluvili rusky a cítili se být Rusy. Jo, je to prostě záležitost vlastního vnímání, vlastní identity. Ano. Jo, čili jako spousta lidí má ukrajinský jméno, končící na to ko, že jo, typicky, nebo podobně. A přitom se cítí se být Rusy, protože mluvili rusky doma. A jsou spřízněni s tou ruskou kulturou. Charkov byl v podstatě ruské město. Jo, čili Kyjev tak napůl. Takže ta situace je daleko složitější, prostě tvrdit, že existuje naprosto oddělený ukrajinský národ a ruský národ a že jsou tradičně nepřátelský, to prostě neodpovídá situaci. Jo, prostě úplně jiná mentalita je na západní Ukrajině a jiná mentalita je v té střední a východní Ukrajině. A to se ještě významně jaksi změnilo propagandou v posledních 30 letech, kdy jaksi ukrajinština, to oddělení a ta nenávist proti Rusům a to připomínání těch slavných tradic, těch SS divizí a slavného Bandery jako změnila postoje řady Ukrajinců, kteří předtím se chovali celkem normálně. Je to podobné jako u nás před druhou světovou válkou, protože jaksi část mý rodiny pochází jaksi z pohraničí, tak oni s Němci vycházeli dobře, samozřejmě uměli německy, Němci uměli česky, chodili spolu do školy, chodili spolu na pivo, spousta smíšených manželství. Přišel Hitler, vysvětlil jim, že Němci jsou něco víc a Češi musí být zničeni a byl konec. Během 2-3 let byl konec. Jako Věruško, já s tebou nemůžu kamarádit, protože ty seš Češka. Jo, šmitec. A něco podobného to bylo na Ukrajině. Kde se rozpoltily rodiny, jo, kde někteří bratři bojují na jedné straně fronty a jiní bratři na druhé straně fronty a teď se vraždějí. Jo. Je to hrozně. Já jsem pro mě pracoval jeden mladý kluk Ukrajinec, který jsem přišel za prací, Vadim Petrov. A byl to Ukrajinec a byl přímo z Kyjeva. A mluvil rusky, já jsem se s ním domlouval rusky, protože česky neuměl. A já jsem říkal tehdy, ale když jsi Ukrajinec, umíš ukrajinsky? A on říkal, neumím, my jsme doma mluvili jenom rusky, ale moje babička a dědeček ti spolu doma mluví ukrajinsky, ale my jim nerozumíme s rodičema. Takže přesně to navazuje na to, a ten kluk u mě dělal, já jsem s ním byl velice spokojený. Kde jsou pracovitý. Kde byl konec, nevím teďka. No. Prostě ta ukrajinská inteligence byla výjimečná, Charkovská univerzita byla výjimečná, tam existovala spousta podniků, kde měli špičkovou techniku. To všechno je pryč. Ano, letecký průmysl měli výborný. Prostě obrovská korupce, jaksi zničující vykrádání prostřednictvím oligarchů, to všechno tu Ukrajinu změnilo k nepoznání. Dokonce prodávají zeminu. Oni tam odtěžují, tam mají 3/4 metru do země. To bylo i za druhé světové války, že celý vlaky naložený černozemí se vozily do Německa. Tak teďka se to odváží taky do západní Evropy. No a na poslední chvíli to potřebuje ukrást. Ano. Takže, vážení přátelé, náš pořád povídání s panem doktorem Davidem, velice příjemné povídání, jako vždycky ostatně. Děkuji. Tak ten se už nachýlil, máme 9. hodinu. Já to nebudu prodlužovat, protože pan doktor si potřebuje odpočinout. No já mám trochu virózu. Trochu, ano, přesně, tak já jsem o tom nechtěl hovořit, ale nebylo vám nechce. Takže o to víc jsem rád, že jste se obětoval a přijel. Takže vám přeju, ať se rychle uzdravíte. Doufám, že nebudete rád, že jste to chytil ode mě. No tak já... No, dobře, no. Po té doby, co jsem prodělal covid, tak se mě nic nechytá, musím zaťukat. Třeba jsem posílil vaši imunitu. Třeba. Takže, pane doktore, protože máme dneska 6. Mikuláše, tak pravděpodobně už se do Vánoc neuslyšíme, protože před Vánocema chci politiku dát stranou trochu.
Takže vám přeju krásné, veselé, spokojené, klidné Vánoce a do nového roku hodně zdraví, silných nervů a buďte takový, jaký jste, se skvělý. Děkuju. No, děkuju. Já vám přeju to, co přejete vy mně, ale není to jako v tom židovském vtipu, jo. Myslím to teda upřímně, ale ne jako Sobotka, myslím to upřímně. Ano, jo, takže jako i posluchačům, ať tedy trpí co nejméně, protože bohužel, jak dneska v jednom vašem pořadu řekl Ivan Votava, ten letošní rok byl průměrný, jako byl horší než ten loňský, ale lepší než ten příští. Jo. Ano, takže nezní to moc sympaticky, ale obávám se, že to je teda velmi věrohodná předpověď. Takže, vážení přátelé, poslední závěrečná slova doktora Ivana Davida. Ještě jednou děkuju a já se s vámi taky loučím a přeji vám dobrou noc. Děkuji, dobrou noc. Tak a já teď jenom dám nějakou pěknou písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. No a protože to jinak nejde, no tak nám to zaspívá Hanka Zagorová, jinak to nejde. To je ode mne všechno a dobrou noc. Dobrou noc.